Tak čaute lidi, tady Kombat a chtěl bych vám veřejně pozvat na privátní server P4 Story. Myslím si, že to je italský server a patří to do jen z nejlepších serverů, co znám, i když tam jde jenom o expení a o věci, ale problém je v tom, že expení tu je zvýšený jenom, nevím, o 10krát, no asi o 10krát, což je docela málo na privátko, a goldy tu je zvýšený tak na 5krát, ani ne, Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. což mi přišlo jako dost blbý na privátko. Ale tak co tu máme? Máme tu normální koně, 150 o 50% navíc, a pak už tu jsou normální věci, co normálně potkáváte ve hře. Právě, že to je privátko tím způsobem, že je to dlouhá doba té hry a potřebujete MKčka na všechno, abyste mohli něco vylepšit. Jak můžete vidět, mám tady 113 MKček, ale všechno stojí tolik, že i těch 113 vám nějak nepomůžou. Ale máme tady nový patch, což mi přijde docela dobrý, protože je tu patch už úplně nový, což znamená, že tu můžete dělat zbraně a věci z levelu 40, což podle mě je hodně dobrý, protože třeba na českém to jako privátkách to vůbec není. Tady můžete koupit snižováky, alchemistku, body navíc, ale to stojí tolik peněz, že se to ani nevyplatí kupovat. Tady můžete dělat jednotlivý věci, například výtažky a kraviny, tož jsou ale za tady ty pontíky, co nadropujete. Třeba mám P4, S a to, ale nikdy nemůžu dropnout ry, což mi přijde docela blbý. A ry, když chcete koupit, tak to stojí fakt hodně. A jak můžete vidět, že na na Derionu to je fakt hodně, i na Valorianu to je fakt hodně. Jsou hodně lidí online, to hrajete přes 500 lidí, což bývá docela nezvykem. A tady třeba v Keteru propočítávám, tak je tady tak 50 lidí, co je online, no, takže je docela početný server a myslím si, že pokus za to, abyste to zkoušeli všechno, to stojí. Ale jak vidíte, to máte, jsou drahé věci, ale normálně plus 20 tu seženete za pár korun, jo, a za pár goldu, jo. Což je velice dobré. Jak můžete vidět, jo. Rád bych vám ukázal, kolik to váže stojí, ale nemůžu nic najít, což mě přivádí pláči, ale jak vidíte tady to dostáváme dárky za každý dobitou oblast, takže je to velice dobré. A konečně tady, na tom serveru vám je něčemu body, protože to skupujete MKčka a měníte. Koukněte,
Tady máte třeba cenu 160 goldů za plus 22, což mi přijde velice přijet. A tady máte 23 za 210 goldů. Což je velmi, ale velmi dobrý. Protože na to, že se tady vůbec nepadá, víte, ty stříbra, ty vůbec se nedropuje. A takové věci se tady padají a přitom to mají tak levně, tak je to docela dobré, ano. Pak tu máme další věci, což je aukce, to je taky jeden z málo těch aukcí, co funguje, spíš do čeho dávají věci. Popravdě já to hraju už asi tak měsíc a týden jsem měl pauzu a tady můžete vidět na moje věci 20, což je tady Obikem, 22 PvP sekírka, 20, 22, 20, 20, 20. A šperky jsou takový na nic zatím, ale tak co se dá dělat, jo, takže potřebuji se vylepšit, to je jasný. Tady šperky padají fakt hezky, tady šperky padají jako voda jsou zvýšený, takže je to o ničem jiným, ano. Takže chtěl bych vás pozvat ještě jednou na ten server a všechny dotazy tak napište mě, jmenuji se Poseidon a pro vás, co si myslíte, že jsem Nick ukrát, tak to jsem neukrát. Takhle se jmenuji už i na českým, a to už docela dost dlouho, takže děkuju za slednutí, jestli vám se líbilo, dejte like, jestli ne, tak dejte dislike a tak dejte mi ještě odběr. Děkuju moc a mějte se.